Tak, ahoj všichni knihomolové sledující a všichni prostě. Dneska teda přicházím s prvním videem, který bude na mém profilu a bude jich víc. Rozhodla jsem se od nového roku, že bych chtěla začít natáčet videa, zatím teda se omlouvám za zvuk, jelikož mám objednanou techniku, mikrofon, stativ a tak dále, ale ještě furt čekám, až mi to dorazí. A dneska bych tady chtěla udělat takový rychlý update toho, co teď čtu, co jsem dočetla. A mám tady pro vás jeden tip na knížku, a aby jsme zůstali teda v té fantasy zóně, jak už teda vidíte, mám tady fantasy knížku, tak ten tip se bude taktéž týkat fantasy knížky. Momentálně teda, jak jste si asi už všimli, protože jsem to postovala na můj knižní profil, tak je to 2 dny zpátky, tak jsem začala číst knížku Ve stínu popela. Tuhle knížku už mám doma asi půl roku na poličce. A musím přiznat, že trošku mě furt odrazovalo to, kolik to má stránek. Ne, že by to bylo nějak extrémně jako moc. Vím, že jsou knížky, které mají třeba 800 i 1000 stran. Nicméně i tak pro mě tohle je docela dost, protože většinou čtu knížky, které mají plus minus okolo 400, max 500 stran a tahle má, myslím, tuším, vydržte mi, asi 615, tak. Ve stínu popela je teda fantasy knížka, je to o princezně Serafeně, která vlastně, když už se narodila, tak byla předurčena k tomu, že se musí obětovat prvotnímu. Prvotní je něco takového, když si představíte jako bůh všeho. I když vlastně bydlí v království, kde samozřejmě je král, tak ten prvotní je ještě někdo prostě nadpřirozený ještě nad nima. A ta Serafena je trošku upozaďována, protože vlastně, když přijde den její narozenin, teď nevím, tuším asi 18 tam byly, tak ten prvotní samozřejmě teda přijde, ale stane se nemilá věc, on ji odmítne. A tím odmítnutím vlastně se stane to, že ztratí tu království naději na uzdravení celé říše. A víc vás asi nebudu teď prozrazovat, protože už bych asi tady dělala spoilery. Jenom co bych chtěla teda ráda říct, ty knížce tak je čtivá, já jsem se toho bála. Trošku ze začátku mi to připomínalo Trůn trnitých, říkám to správně, já si to vždycky pletu tenhle název. Já vám když tak dám ještě do popisku ten název.